Já tohle, co bylo řečeno od pana zámečníka, já naprosto podepisuju a naprosto s tím souhlasím. Konec konců petici, o které se byla na začátku debaty řeč, jsem četl, líbila se mi a mám velmi podobné pocity, zkušenosti a podobný bych řekl smutek duši s tou degresí, která v té přírodě existuje. Mám k tomu pár různých poznámek, ale dovolím si začít teda tak, jak si to připravil, jestli můžu, jo? Já obyčejně začínám, oni vždycky říkají, když mluvím, takže nemám říkat čísla, že jako lidé, kteří to poslouchají, nejsou schopni přijmout během 10 minut víc než 2 nebo 3 čísla. Je to problém, protože když mluvíte o zemědělství a o výživě v České republice a v Evropě a na světě, tak musíte doložit nějakými čísly. Ale nicméně netradičně udělám jeden pokus, který ještě nikdy jsem to neskoušel na žádným vystoupení svým, ale když jsem dostal zadání, abych tady pohovořil na toto téma, tak jsem se vrátil k věcem, které mě v minulosti nějak oslovili a očekával jsem, že tady jaksi bude, řekl bych, určitý diskurs trošku možná, nechci říct konfliktní, ale nicméně názor zemědělce, praktika a krajináře je vždycky trošičku, protože ekologové a zemědělci v České republice ne vždycky se milují, což mě hrozně mrzí, myslím si, že by měli mít stejné zájmy a budu dělat všechno pro to, aby se to změnilo. Ale začnu teda tím, že já jsem si tady dovolil vypsat asi 3 myšlenky ze svých oblíbených autorů, které jsou podle mého názoru relevantní k tomuto tématu. Začnu teda Erazimem Kohákem, který ho zbožňuju a který ve svých rozhovorech s panem Šantorou a s panem Zajícem, který vyšli v roce 2001 na straně 60, říká například tuto větu. Nejsem a nechci být vlastníkem půdy, protože jsem přesvědčený, že půda se nemůže vlastnit, půda patří Pánu Bohu a rykobrazům. Člověk o ní může jen pečovat. Říkal to v souvislosti s tím, že si vlastně koupil nějaký ten malý kousek lesíka ve Spojených státech, v Nové Anglii. A tam mu nabízeli, aby teda si to koupil, že a on na to reagoval těmito slovy. Pak jsem si dovolil tady jeden citát z Josefa Vavrouška, který mě velmi okouzluje a naprosto ho podepisuju a ten říká, co není přijatelné ekologicky, není přijatelné vůbec. Ekologie je předpokladem všeho dalšího. Příroda není luxus, je to loď, na které se všichni plavíme. Když se potopí, je konec všemu. Zdánlivě bych měl jaksi hájit, bych řekl spíš ty zemědělce a teda někdy ty driáčnické metody v určitý přírodě, ale protože jsem říkám očekával tu diskuzi tady, tak ještě mám tady jeden citát, který je sice z Koháka, nicméně on tady vlastně parafrázuje Masaryka. Říká, demokracie je velmi odvážný pokus o popření hierarchizace. Pokus o uznání rovnoprávnosti všech zájmů je úkolem, jak tyto protichůdné zájmy sladit. Proto Masaryk říká, že demokracie je diskuze. Kohák k tomu říká, mně se jeví jako hlavní problém absolutní nadřazení zásady, že nesmíme zakázat nic, nad čem by se dalo vydělat. Tak potud teda ty úvodní citáty, které si myslím, že jsem do toho tématu, do té atmosféry se hodí a teď k té půdě. Tak já jsem už z vás tady asi možná nejstarší, nebo určitě nejstarší, byl jsem odchovaný ještě některými profesory z první republiky a když jsme se učili o půdě na agronomické fakultě, tak vždycky nám říkali, půda je organismus. Dokládá se to tím, že je to v podstatě skutečně živý organismus, který teda vlastně na bázi nějakých minerálních látek obsahuje miliony a miliardy mikroorganismů živých od různých kvasinek řas po různé typy bakterií a edafon půdní a tak dále. V České republice v současné době podle propočtu z agrocenzu, který vždycky se dělá po 10 letech, na jednoho obyvatele připadá zhruba 40 arů zemědělské půdy. Je to víc, než je podle CIA, je to víc než ve světě, čili máme vlastně jako, řekl bych, nadprůměrnou výměru půdy zemědělské, protože podle CIA, když jsem to spočítal, podle toho, že oni uvádějí, kolik je globální počet obyvatel a kolik teda je celková světová výměra zemědělské půdy,
tak mě vyšlo 28 árů na obyvatele ve světě. S tím, že samozřejmě na světě jsou půdní rezervy pro zemědělskou půdu nebo obhospodařovatelnou půdu, ovšem bohužel jsou limitovaný tím, o čem tady byla řeč, tam není voda. Prakticky půdní rezervy existují zejména v Sahelu a v různých jiných oblastech, ale je tam problém s vodou, čili zatím jsou zemědělsky těžko využitelné. V České republice, takhle ještě, že ten problém té půdy je vysoce akutní, bych řekl, a jsem hrozně rád, že se k tomu teda tato, bych řekl, teda tato část veřejnosti, že jak si o tom chce debatovat a přemýšlet, tak řeknu, zase musím teda nedat, ale řeknu pár čísel. Podle Eurostatu od roku 1990 do roku 2006 v Evropě, na evropském kontinentu, nikoli v Evropské unii, na evropském kontinentu, to znamená teda až vlastně, není tam Rusko v tom, jo, jenom zástavbou ubývalo zemědělské půdy 270 hektarů za den. Za den. Jenom zástavbou. Což znamená, za tuto dobu, o které mluvím, je to ztráta rozlohy, jako je celý ostrov Kypr. Když se to promítne na řekl bych, produkci agrární, tak je to 6 milionů tun, zhruba 6 milionů tun pšenice. Čili je to zhruba produkce České republiky. Současně teda dochází k tomu, že v České republice teda bohužel si to naše vláda, naši představitelé si tohleto zřejmě nechtějí připustit. My se tváříme pořád, že máme půdy strašně moc, že vlastně nás ten problém nezajímá. Zajímá nás potud, že ve světě pochopitelně přibývá ročně zhruba 79 milionů obyvatel, čistá natalita, zase cituju CIA. A to znamená, že vlastně ten podíl připadající na jednoho obyvatele té půdy permanentně se snižuje. To samo o sobě by nebyl ještě možná úplně ten kardinální problém, protože na to můžete říct, dobře, existuje šlechtění rostlin, existuje prostě šlechtění zvířat, kultivace půdy a mohou se zvyšovat hektarové výnosy, čili mohou z té jednotky plochy vytvořit daleko víc kalorií nebo džoulů nebo hodnot prostě nutriční. Leč současně věda signalizuje, že ty přírůstky těch parametrů výnosových se v čase snižují, čili dnes už to, co byla kdysi dávno zelená revoluce v Indii, tak to už dneska není pravda, protože skutečně ta elevace, ten přírůstek, bych řekl, té produktivity těch jednotlivých odrůd a jednotlivých rostlin už zdaleka nevzrůstá tak, jako vzrůstal v minulosti. Důsledkem tohoto všeho je, že ve světě je skutečně po půdě, po zemědělském obdělatelné půdě hlad. Když se podíváte na jakýkoliv ceník mezinárodní nebo evropský, tak cena půdy permanentně vzrůstá. Je to do značné míry také způsobeno tím, že země, které si uvědomují důsledky tohoto trendu, tak se snaží maximálním způsobem nakoupit půdu v zahraničí. Víte, že dneska Číňani nakupují půdu v Africe. Víte, že, nebo slyšeli jste možná o tom, že Madagaskaru dokonce padla vláda, protože Číňani chtěli velkou část Madagaskaru koupit pro sebe. Nakupuje půdu pochopitelně Izrael, nakupují půdu Holanďané, nakupuje půdu Indie, Jižní Korea, Velká Británie a tak dále. Nakupuje se teda nejvíc v Africe, ale nakupuje se také na Ukrajině i jinde. Čili ta cena půdy jde nahoru a ti, kteří, bych řekl, mají jakýsi pocit kolektivní zodpovědnosti, myslím tím teda vlády a politiky, tak se touto problematikou zabývají. Musím bohužel říct, že česká vláda k tomu nepatří a může to mít pro nás fatální důsledky. No, fatální důsledky to může mít, protože to zemědělství skutečně v té České republice drasticky chřadne. No, tady už to bylo trošičku zmíněné. To je, bych řekl, věc, kterou já se zabývám už dlouhodobě a je taky, bych řekl, předmětem té knížky, kterou my jsme teď před asi půl rokem dali do oběhu. A jenom abych trošku to naznačil, tak třeba zemědělská výroba se v principu měří takzvaným ukazatelem hrubé zemědělské produkce.
hrubá zemědělská produkce je v tomto případě, kdy já budu vám říkat ta čísla, reprezentovaná stálými cenami roku 89, čili je tam prakticky vyloučen vliv nějaké inflace, vyloučeno snížení kupní síly, jsou to vlastně stálé ceny. Takže hrubá zemědělská produkce celkem, která byla v roce 90 106 miliard korun v České republice, pouze České republice, tak v roce 2010 byla 68 miliard. Čili zhruba o těch 36 miliard klesla, nebo 32 miliard klesla. Zajímavý je, že v roce 1936 byla hrubá zemědělská produkce v těchto cenách na území České republiky 80 miliard, 81 miliard. Čili v roce 2010 byla o 13 miliard menší než v roce 1936. Ovšem to je teda včetně rostlinné výroby, zatímco zemědělská výroba živočišná byla v roce 2010 na úrovni roku 1921. Snížila se z 62 miliard v roce 90 na 33 miliard v roce 2010. Když teda se snažím narýsovat to riziko, které může souviset s úbytkem zemědělské obhospodařovatelné půdy, tak já jsem potom napsal spoustu různých esejí a článků a studií a prací pro různý výzkumné ústavy, těch faktorů, který vytvářejí riziko nedostatku potravin ve světě, je 20, 30, není to samozřejmě jenom ta půda. Ale z těch nejvážnějších bych samozřejmě uvedl jenom třeba ty očekávané a už existující klimatické změny, že jo? S tím, že když budete sledovat ten vývoj, který už dneska je doložitelný, nejenom myslím tání ledovců a zvyšování hladiny moří, ale i vlastně zvyšování teploty třeba ve Středomoří a ty sucha, které nastávají, teď typický případ výkyvů byla Austrálie, to jste asi sledovali. Pochopitelně nesmírně důležitý faktor, který ohrožuje, bych řekl, výživu světovou, je zdražování energií, nedostatek energií, protože v řadě vyspělých zemí je vlastně zemědělství jedním z největších spotřebitelů ropy a fosilních paliv a ta fosilní paliva nám stále vzrůstají, že ta cena vzrůstá. A další nesmírně, bych řekl, rizikový faktor je to, čemu, řekl bych, globální myslitelé říkají úbytek přirozených zdrojů. Už jsem o tom párkrát možná mluvil, někdo z vás už to ode mě možná slyšel, ale typický příkladem je dramatický úbytek ryb v oceánech. Já jsem se dostal k materiálu, který je z Islandského výzkumného ústavu moří a ryb, rybí hospodářství a moří, a tam jeden profesor, který se jmenuje Olafsson, napsal, už je to teda informace, která je stará asi 4 nebo 5 let a nicméně pořád je relevantní, že když v roce 1975 ulovili tresku, takže ta treska, průměrná treska, měla za sebou 7x vytření. Když tu tresku ulovili v roce 2002, tak už měla jenom jedno vytření. Čili nestačí prostě, jo? Ty ryby se podle Olafsona by vyplouvá na světový oceány každý den 1 250 000 lodí rybářských. A ty rybářské lodi, kdyby to byly kutry, a kdyby to byly prostě nějaký, já nevím, poměrně malý lodě, že jo? Tak by to tak nevadilo, ale dneska jsou to vlastně plovoucí továrny, které jsou řízený GPS a který to, že dřív prostě ty rybáři ty rybí hejna hledali, dneska je nehledají, dneska ta GPS je zavede přesně tam, kde to rybí hejno je, a oni je vybijou. Jo? A hned je zpracují, hned z nich udělají konzervy nebo rybí moučku nebo něco takového. A to jsou věci, které pochopitelně na tu světovou populaci mají fatální důsledky. Těch je daleko samozřejmě víc, těch důsledků. Například úbytek lidí na venkově. Lidi odcházejí z venkova všude na všech kontinentech. Roste počet megapolí. Víte, že v 70. roce byly megapole 3, to znamená města, které měly víc než 20 milionů obyvatel. V současné době je jich 23 těch megapolí. Čili, a to jsou pochopitelně nároky na přepravu potravin, konzervaci potravin, uchovávání potravin a tak dále. Jo, mám signál, že mám to
rychle urychlit, všechno skončit. Takže prosím vás, já ještě řeknu jednu věc. Já samozřejmě ze své profese jsem obhájce českého zemědělství, není jinak možné, protože jsem se vyučil tím agronomem, ale chci říct, že když budeme redukovat české zemědělství z jakýchkoliv důvodů, tak vlastně my zdánlivě podporujeme životní prostředí, ale ve skutečnosti ho nepodporujeme. Evropská unie dováží ročně 8,5 milionu tun jenom krmiv z zámoří. Většina je to samozřejmě Brazílie, Argentina, něco je Uruguay, něco je teda z jihovýchodní Asie, ale 90% toho je Brazílie. Brazílie je dneska největší světový exporter potravin, od hovězího masa přes vepřový, drůbeží, kukuřici, cukr a samozřejmě pokrutiny všeho druhu, sojový bomby a další věci. Ten efekt, bych řekl, který vyplývá z té filozofie absolutně svobodného trhu. My prostě plédujeme všichni pro svobodný trh. A svobodný trh znamená, že budu teda produkovat tam, kde je to nejlevnější. Pochopitelně, že v Brazílii to je jednoduše nejlevnější, protože je tam levná půda, je tam velmi levná pracovní síla, jsou tam splavné řeky, je tam poměrně dostatek vody a je tam vysoce úrodná půda. Navíc je tam to, čemu se říká v agrárních sektoru sociální dumping, to znamená pracovníci na těch plantážích, kteří tam pracují, nejsou ani pojištění, nemají žádný penze, nemají prostě žádný, prostě to ty poplatky, které evropský zemědělec musí za něj někdo zaplatit, tak tam neexistují. Neexistují ani ve Spojených státech. Ve Spojených státech podle amerického agrocenzu je 66% zemědělských dělníků bez jakýchkoliv pojistných částek, bez jakékoliv platby na penze a tak dále. Čili pochopitelně, že ta cena té pracovní síly tam strašně zvedne. A tím pádem oni jsou konkurenceschopní daleko víc než třeba evropský státy. Jo? Čili my, když budeme omezovat český zemědělství, a děláme to každý den, to zemědělství jde pořád takhle dolů, po všech stránkách, tak vlastně my umožňujeme to, aby se v té Brazílii víc kácelo těch pralesů. Víte o tom, že čtete to, že to jsou prostě tisíce čtverečních kilometrů, který se kácejí, dělá se na tom zemědělství. A paralelně vlastně zhoršujeme tu ekologickou, nebo chcete-li uhlíkovou stopu, tou paroplavbou nebo tou přepravou těch potravin přes celý oceán vlastně do severomorských přístavů. A to není jenom nafta. A když jsem začal dělat agrární zahraniční obchod, to už je dávno, tak fracht za přepravu jedné tuny kukuřice z přístavu Mexického zálivu do Hamburku byl 6 dolarů za tunu. Čili náklady na naftu, jo? V roce 78 už to bylo 12 dolarů a dneska je to přes 50, jo? A jsou experti, kteří říkají, že nebude dlouho trvat a bude to 140 dolarů. Ten fracht za to, ono se taky musí pojistit ten náklad, že jo? To není jenom pochopitelně ta cena té nafty. Ale uvědomme si, že když se přepravuje například kuře nebo hovězí maso, a to je běžné dneska, artikl, který se přepravuje z Jižní Ameriky do severomorských přístavů nebo k nám do Evropy, tak to není spotřeba nafty jenom na tu samotnou plavbu, ale to maso se musí chladit. Tam jsou prostě ty kontejnery, ty tiefgefroren, nebo tiefgekühlt, kde je minus 18 stupňů. To maso musí pořád být v té teplotě minus 18 stupňů a to je nějaká spotřeba energie. A my teda redukcí českého zemědělství, nebo chcete-li evropského zemědělství, sice na jedné straně můžeme říkat, jo, tak my jsme tady prostě zařídili ekologické zemědělství, takže jsme přispěli k životnímu prostředí, ale ty potraviny sem jdou stejně. Čili my samozřejmě, my jaksi přistupujeme na tu hru té neoliberální politiky, že teda, když je to někde levnější, tak to nebudeme dělat sami a koupíme to, s veškerými důsledky ekologickými, které to pro tu planetu má. A kdo má teda kolektivní zodpovědnost? No tak konec konců nás musí zmrzet úplně stejně, že trpí příroda v Čechách, jako že se kácejí v Brazílii pralesy. Až ty důsledky pro nás, pro tu planetu, to má úplně stejný. Tak se pomluvám, jestli jsem přetáhl. V pohodě. Děkuju.